Dobrý den, toto je další video, který slouží jako motivace k lineární algebře. Budeme se zabývat problémem vedení tepla. Už víme, že dřevo je třeba materiál, který má v různých směrech různé vlastnosti. Má třeba nějaký podélný směr a v tom jsou jiné vlastnosti než v kolmých směrech k tomu podélnému. Ale i když máme materiál homogenní, tak pořád můžeme mít nějaké výzvy nebo úlohy, kde nám nestačí intuice, je potřeba nějaký výpočet, který provedeme, aby jsme zjistili, co se v tom materiálu vlastně bude dít, jaká bude reakce materiálu na podmínky, které na to naloží vnější prostředí. Když by třeba to vnější prostředí definovalo podmínky tak, že ve čtvercovém materiálu máme na každé straně jinou teplotu, konstantní teplotu, ale jinou, tak určitě by nás mohlo zajímat, jakým způsobem tady nakonec bude rozložená teplota, až ten materiál dospěje do stacionárního stavu. No, teď ponechme třeba bokem to, že tady se stýká část, která má 40 stupňů a tady část, která má o 20 stupňů méně, to znamená, že by třeba technicky bylo náročné jednu stranu ohřívat a hned kousek vedle tohoto chladit na teplotu o 20 stupňů méně, s tím by si už člověk nějak poradil. Pojďme si teď čistě, ať máme ten problém jednoduchý, uvažovat takovouto situaci a zajímalo by nás, v jakých bodech nebo jaká bude teplota uvnitř té desky. Aby jsme si tu situaci nějak zjednodušili, tak já si z té desky vyberu jenom 4 body. Udělám si takovou pravidelnou řížku a vyberu si tyto 4 uzlové body. Ten první bude mít třeba po ustálení teplotu x1, tady by ta teplota po ustálení mohla být x2, tady x3 a tady x4. A pokud by třeba ta deska byla z izotopního materiálu homogenního, který má ve všech místech stejné vlastnosti a ve všech směrech dobře vede, stejně dobře vede teplo, nebo stejně špatně, kdyby to byl izolant, ale každopádně stejnou intenzitou, tak se dá očekávat, že teplota v každém bodě bude determinovaná těmi okolními teplotami, a to všemi stejně. Čili určitě se dá očekávat, že teplota v tom bodě x1 by byl aritmetický průměr těch sousedů, to znamená 20, 10, x2 a x4. Jo, podobně teplota v tom bodě x2 bude aritmetický průměr sousedů, to znamená 20, 40, x1 a x3. Teplota v tom bodě x3, protože to x3 má sousedy o teplotě 40 stupňů, 30 stupňů, x4 a x2, tak by byla daná tímto vztahem a teplota v bodě x4, to by byl aritmetický průměr z x1 plus x3 plus 10 plus 30. No a toto už je soustava 4 rovnic o 4 neznámých a řešením té soustavy bychom dokázali najít ty hodnoty x1, x2, x3, x4. Kdyby nás zajímala detailnější informace, tak bychom mohli to dělení zvolit jemnější. Není těžký tímhle tím způsobem dojít třeba k rovnicím nebo k soustavám, kde těch neznámých jsou stovky a těch rovnic jsou taky stovky, ale tak pro jednoduchost vezmeme 4. Zkusíme tu soustavu převést do tvaru, kde na jedné straně jsou jenom neznámé a na druhé straně je ten zbytek. To znamená, nejdřív bychom mohli každou z těch rovnic vynásobit 4 a převést všechny neznámé na jednu stranu. To znamená, že bychom měli 4 krát x1 minus x2 minus x4 rovná se 30. Potom bychom měli 4 krát x2 minus x1 minus x3 rovná se 20 plus 40 je 60. Dál bychom měli 4 krát x3 minus x2 minus x4 rovná se 60, tady nemůže být, 40 plus 30, to je 70. A nakonec 4 krát x4 minus x1 minus x3
a 10 plus 30 je 40. A takováhle soustava čtyř rovnic o čtyř neznámých. My se v lineární algebře naučíme tu soustavu zapisovat ve formálně velice jednoduchým tvaru a krát x rovná se b. To je něco, co třeba pro reální čísla se redukuje na velice jednoduchou rovnici typu, co já vím, třeba 2x x rovná se 5, kterou už uměli řešit staří Egypťané, věděli, že nepoužívali pochopitelně teda tu dnešní notaci, ale tu dnešní notaci bychom vynásobili jednou polovinou a měli bychom to řešení. Tak tady se naučíme něco podobného a ty objekty, které tady budou, ale v těch operacích budou trošku komplikovanější, bude tam vlastně zašifrováno nebo zakomponováno celé to množství těch koeficientů, které tady figurují. Potom ty neznámé a potom to, co vznikne z těch pravých stran, tak tam jsou na těch pravých stranách to 30, 60, 70, 40, to jsou vždycky tady tyhle ty součty, to vzniklo vlastně z těch podmínek, které jsou na okrajích, tak já už tam napíšu rovnou ty hodnoty 30, 60, 70, 40. Těmto objektům se říká matice, těmto objektům se říká, jak je potřeba, buď sloupcové vektory, nebo taky matice. A to znamená, že vlastně takto složitá úloha, kde klidně může být těch rovnic i těch neznámých stovky nebo tisíce, tak se dá zapsat takovýmhle úsporným způsobem. A za určitých okolností s tím můžeme pracovat tak nějak takto, to je věc, kterou už známe z základní školy. Ale je potřeba se naučit, jak fungují operace mezi tady těmito objekty. Tak to je jeden z cílů v té lineární algebře.